O tisku peněz v České republice rozhoduje Česká národní banka. Ve státní tiskárně cenin jich za rok vytisknou až 100 milionů. Součet hodnot všech českých platných mincí a bankovek činí 8 888 korun. Ročně Česká národní banka zachytí kolem 1400 kusů padělaných bankovek. V Česku je nejvíce padělanou bankovkou 1000 korun a následuje 500 a 2000. Aktuálně je v oběhu v České republice kolem 33 milionů kusů 5000 bankovek. Nejvíce je ovšem 2000 bankovek, a to přes 177 milionů kusů. Mezi základní ochranné prvky patří bankovkový papír, který má určité specifické vlastnosti. Bankovka totiž není hladká a na lícní straně pohmatem rozpoznáte hlubotisk. V průhlednu proti světlu vidíte vodoznak, který je na 100korunové bankovce tvořen portrétem Karla IV., běločárým číslem 100 a symbolickým královským jablkem. Dalším prvkem je ochranný proužek, který má šířku 3 mm a je dobře viditelný v průhlednu proti světlu, přičemž vytváří souvislou linku. Proužek zdobí opakující se mikrotext s logem České národní banky a nominální hodnotou bankovky. Svou kovově lesklou barvu mění v závislosti na úhlu dopadu světla z hnědofialové na zelenou. Rovněž v průhlednu proti světlu je viditelná soutisková značka, která vytváří písmena ČR jako Česká republika. Nepotištěné okraje bankovek a některé části tiskového obrazce jsou doplněny žlutými proužky. Součástí bankovkového papíru jsou ochranná vlákna, která jsou na našich bankovkách viditelná pouhým okem a viditelná pod speciálním nasvícením, takzvaným ultrafialovým světlem. Na bankovkách nechybí podpis guvernéra České národní banky a letopočet. Další ochranné prvky souvisí s tiskovými technikami. V pravém dolním rohu je při určitém úhlu nasvícení zřetelné hodnotové číslo. Dále na bankovkách můžeme vidět tzv. Mikrotexty, tedy drobné texty viditelné například pod lupou. Tyto ochranné prvky jsou na všech českých nominálních hodnotách. Na bankovkách vyšších hodnot, tedy od 500 korun výše, jsou navíc další ochranné prvky, a to opticky proměnlivá barva a iridescentní pruh. Pokud bankovkám při jejich přebírání budete věnovat dostatečnou pozornost, neměli byste mít problém falešné peníze rozeznat. V České národní bance se padělkům věnuje speciální oddělení, takzvaná zkušebna platidel, kde pracují experti na jejich ochranu. Nejlepším pomocníkem v rozeznávání padělaných peněz od těch skutečných je specifický omak bankovky. Ten je způsoben právě jedinečností bankovkového papíru. Pokud prsty přejedete po bankovce, můžete nahmatat hlubotisk, který je na pravých bankovkách. Další, co vám může pomoci, je pohled na bankovku v průhledu proti světlu. Bude vidět vodoznak a ochranný proužek s mikrotextem, soutiskovou značkou ve tvaru písmene ČR. V případě, že máte podezření na padělanou bankovku, je ideální s ní zajít do České národní banky. Státní tiskárna cenin dokáže za jeden den vyrobit až 4 miliardy korun českých. Obrázky a mikropísmo se skopírují na tiskové desky. Známou osobnost rytci pevnou rukou vyryjí do linek a rozkreslí i originální písmo. Stroj se sebe plive stohy nových bankovek každou vteřinu, a to vše pod přísným okem kamer. V první fázi se najednou natisknou obě strany papíru, pak následuje liniový hlubotisk, kdy se nanáší nominální hodnota, portrét a některé ochranné prvky. Na závěr přichází knihtisk, kdy bankovka dostane své jedinečné číslo. Vytvořené nové bankovky putují ze státní tiskárny cenin přímo do České národní banky, která řeší další distribuci peněz mezi obyvatele.
Kolik peněz se bude tisknout, plánuje Česká národní banka. Samotný tisk trvá několik měsíců. Za 1 rok se obmění přibližně 1/5 všech bankovek v oběhu. Barva při tisku bankovek schne víc než měsíc.